Českému lidu Československé socialistické republiky. Dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsedy vlády i prvního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Československa a těchto orgánů. Těmito slovy začalo provolání, které 21. srpna 1968 v 1 hodinu 58 minut ráno odvysílal Československý rozhlas. Pro většinu obyvatel tehdejšího Československa to znamenalo šok. O černých scénářích se už sice nějakou dobu mluvilo, ale to, že přijedou tisíce tanků a desetitisíce vojáků, si většina lidí vůbec nedokázala představit. Přesto se to stalo.